Dobrý den, Zdenku, vítejte mezi námi. Dobrý den, děkuji. Tak děkuji za slovo. Já vás vítám na našem dalším setkání v rámci online trénování paměti. Zase začneme takovým kulturním přehledem, těma aktualitama. Pak tam mám zase nějaká cvičení na procvičování těch našich rozumových schopností. Pak nás čekají zase část evropských vlajek a pak zase nějaká cvičení tak na odreagování. Tak jistě jste stihli dneska se podívat do kalendáře, že máme 10. května roku 2021 a svátek má dneska Blažena. Kromě té Blaženy, tak ještě z těch starších kalendářů je tam ještě i Bořislav, Gordon, Jason, Jasoň, Erazim, Erasmus, Job, Beatrix a Beatrice. Co se stalo v minulosti 10. května, tak roku 1912 byla dokončena chata a vyhlídková věž na pradědu a roku 1970 bylo zahájeno vysílání druhého programu Československé televize. Z osobností, které se dneska narodily, tak roku 1943 se narodil Jan Malý, což je lékař a je to emeritní ředitel Institutu klinické a experimentální medicíny značka IKEM. Děkuju. A roku 1954 se narodil Ivan Hlas, písničkář a hudebník. A ze zahraničních osobností tu mám, že roku 1899 se narodil Fred Astaire, americký zpěvák, herec, choreograf a tanečník. Roku 1949 Miuccia Prada, italská módní návrhářka, ta značka je známá. A roku 1960 se narodil Bono Vox, jirský hudebník, vedoucí skupiny U2. Tak, to by bylo k těm aktualitám a teďka už to bude zase na vás. Jestli máte po ruce tužku a papír, tak zase tu máme rozehřívačku, kdy bude vaším úkolem vymyslet 5 slov, která budou končit slabikou ra. Jedno jakého významu, ale aby to byla nějaká smysluplná slova a na konci, aby bylo ra. Prosím, jestli můžete. Kamera, hra, podpora, komora, souhra. Paráda. Ještě někomu se povedlo? Atmosféra. Vidra, ondatra. Čára, hra, pára, kobra, lepra, kra, hadra, bradla a kotěra. Potvora, můra, kultura, výhra, díra, roura. Litera, opera, míra, kura. Dora, hora. A třeba prokura, bára, cholera, letora, madeira. Paráda, super, zeměpisné, úžasné. Mě ještě napadlo slovo megera, možná taky někomu se objevilo v jeho seznamu. Tak, to by bylo na tu rozehřívačku a teďka ještě se zkusíme trošku pohrát s oslavenci, kteří slaví v květnu svátek. Vždycky mám i tam teďka 10 jmen z kalendáře těch květnových oslavenců a zase tam budou přeházená písmenka a vaším úkolem zase budeme pracovat každý sám, tak zase vždycky tam chvilku to jedno jméno nechám, vaším úkolem bude rozpoznat, o které jméno se jedná, napíšete si to na papír a bude jich celkem 10 a pak si společně zase řekneme, o která ta jména se jednalo. Tak první tady máme Šebzika, tak zase zkuste si napsat jen na papír, neříkejte nahlas. To nevím. Tak další je tady Bioncáv.
Pak je tady tašana. Další je tady omnika. Pak je tady oliva. Pak je tady další drednafin. Kadulie. Cán prak. Žlabena. Sadlovar. Tak, podíváme se na ně od začátku. Klidně si zase pustíte mikrofony. Tak, kého jste poznali tady v té první přesmičce? Zbyšek. Zbyšek, správně. Mhm. Potom jsme tady měli Bonifác. Potom byla Nataša. Pak byla Monika. Oliva. A kdo to byl? Viola, správně. Co tedy ten drednafin? Ferdinand. Paráda. Kadulie. Klaudie, správně. Cán prak. Pankrát. Už jsme tam měli to Bonifáce, Pankráce a třetí je kdo? Stervas. Ledoví muži. Snad je přečkáme bez úhony. Pak byla žlabená. Blažená. A sadlovár. Radoslav. Paráda. Tak, teď se dostáváme zase do té části s těma vlajkama, jak jsme to zkoušeli posledně, tak zkusíme takové opáčku, jestli byste z těchto vlajek si vzpomenuli, které zemi patří a jaké je tam hlavní město. Co to první? Bělorusko. A hlavní město? Minsk. A vzpomenete si, co jsme si k tomu říkali? Něco bílýho. Že tam bělí, aby jsme viděli to hlavní město, tak co tam bělí? Bělí mince. Ty mince, ano, Bělorusko, Minsk, bělí mince. Co tady ta další země? Vedle? Bulharsko. Bulharsko a to hlavní město? Sofia. A vzpomněli byste si, co jsme si k tomu říkali? Ta bílá, to byla ta nevěsta, která se jmenovala Sofia. A ona bulila, jakož Bulharsko, protože co ztratila? To zelené. Ztratila věneček. Ten zelený věneček a protože ho ztratila. A brodila se v krvi. Přesně tak, paráda. Co tady to další je za zemi? Německo. Napravo v rohu. Sedm kulí u Sarajeva. A kde leží Sarajevo?
Bosna a Hercegovina. Bosna a Hercegovina. Když jsem ten atentát stál, těch 7 kolí, tak já jsem byl bos a řekl jsem Hergot, Bosna a Hercegovina. Co tady to pod tím, vlevo, vprostřed? To je Belgie. Mhm, správně. Belgie. A vzpomněli byste si, co jsme si k tomu říkali? To černé žijí. Brusinkách něco. Belgická Brusel. Čokoláda. Brusel. Ano, čokoláda, ta pralinka, čokoláda plněná. No, tím. Vaječný koňak a na ozdobu? Brusinky. Brusinka, aby nám to evokovala ten Brusel. Paráda. Co v prostřed? Vzpomněli byste si? To je snad ta černá. Andorra. To je ta Andorra. Ano, přesně tak. Hlavní město Andorra. La Vela. A tam byla ta dívka, ta blondýnka, která nosila ty šperky Pandora, ten náramek. No a byla taková kráva, že tam máme ty dvě krávy, že si půlku hlavy obarvila na modro. Půlku na modro a půlku na červeno. Na červeno. Barvou na vlasy Vela. Tak Andorra La Vela. Co tady to, ten, ta orlice zlatá v červeném poli? Albánie. Mm-mm. To je tohle, Albánie. Černá hora? Černá hora a hlavní město? Podgorica. Správně. Že jsme si říkali, že tentokrát to nebude krev, ale je to právě láva, která vybírá z té Černé hory. Aby se tomu orlovi nic nestalo, tak se pod tu horu schová, takže Podgorica. Tak, tady ten černý orel, už jsem to tam zaslyšel. To je Albánie. To je ta Albánie a hlavní město je? Tirana. A vzpomněli byste si, co jsme si k tomu říkali? Týrání a album. Album týraných orlů. Mm-hmm. Paráda. Co tady ten bílý kříž na červeném? To je Dán. Dánsko. Ano, to je to Dánsko. Říkali jsme si, že je to červená barva, že pijou jak Dáni a někoho to položíš, skončí na hřbitově ten kříž a hlavní město je? Kodáň. Kodáň, že tam platí tu vysokou ekologickou daň. A poslední nám tady zbylo? Estonsko. Estonsko a hlavní město? Tallinn. A vzpomněli byste si, co jsme říkali, že je tady ta bílá část? Talíř, jako Talín, na to si nasypu ty sušenky, ty spálená. Esíčka, Estonsko. A dívám se přes ně na? Na moře. Moře, super, paráda. Tak dneska si přidáme další devítku. Zase tady máme jenom ta pravidla, že je to na podkladě té asociace, co nám to připomíná a té představy. Je to teda technika zapamatování si pomocí příběhu, že tam je vždycky nějaká souvislost. A hlavní, co je, tak nemá to nikdy tu zemi urazit nebo zesměšnit. Tak, poznali byste tady tuhle zemi? Není to Norsko? Ale jste si blízko na severu, je to Finsko. Zase, že teda modrý kříž na bílém poli. Modrý je proto, že je to zase země tisíců jezer, bílý, že je tam hodně sněhu, ale zase, abychom si zapamatovali, že to je Finsko a hlavní město Finska jsou Helsinki, tak tu máme zase takový příběh, že abychom si to zapamatovali, tak Finsko začíná jako fin, jako finish, jako finále nebo jako cíl. A abychom si zapamatovali ty Helsinky, tak jsou tu právě závody helikoptér. Helikoptéra jako Helsinky. No a právě ten finish je, že ta helikoptéra přistává jakoby na té vlajce, na tom tvaru, že to je na sněhu a ta modrá barva, takže finish helikoptéry, že to jsou ty závody. Takže modrý kříž, bílé pole a přistává tam finále helikoptér, finále Finsko, Helsinki, helikoptéra. Tak, další tady tahle země poznali byste? Francie, ne? Je to Francie, správně, s hlavním městem Paříž. A zase, abychom si to zapamatovali, tak si dáme takový příběh, takovou romantiku, že je už podvečer, tmavě modrá obloha, že si sednu pod Eiffelovku, teď si tam vytáhnu francouzský sýr plísňový, bílé barvy, a naliju si k tomu pohárek červeného vína. Tady ještě zase pro představu, to máme v formě toho obrázku, kde je podvečer u té Eiffelovky, nakrájím si tam ten sýr bílé barvy a červené víno francouzské si k tomu naliju. Jo, takže tady ten podvečer, ten sýr francouzský a francouzské červené víno.
Další tady máme Chorvatsko a hlavním městem je Záhřeb. A zase, když trošku si popustíme úzdu fantazii, tak ten erb, co tady je v prostředku, tak vypadá jako zvětšená hřebíková hlavička. Když jsou takové ty velké hřebíky, co se do dřeva zatloukají, tak mají tam někdy takový vzor, jako tu šachovnici. Takže jako Záhřeb, hřebík, Záhřeb, to město. A zase tady ty figury, nebo ty další erby, tak to jsou jako postavičky, které zpívají na chóru, na chóře. Chorvatsko, chór. Jo, takže jakoby ten zvětšený hřebík a ty erby jsou ty zpěváci na chóru, tak Chorvatsko. A ještě nám může pomoci i to, že oni tady v jednom tom erbu mají kunu, což je jejich platidlo. Takže i podle toho si to můžeme zapamatovat. Takže hřebíková hlavička jako Záhřeb a za hřebíkem na chóru jsou ty zpěváci. Chorvatsko, Záhřeb. Tak poznali byste tuhle zemi? Tady to je Irsko. Hlavní město je Dublin. A zase, abychom si to zapamatovali, tak jsme si vymysleli, že tím symbolem Irska jsou trojlístky, jako zelené barvy. No a obyvatelé toho Irska povětšinou mají rezavé vlasy a muži i fousy, tak ta rezavá barva znázorňuje barvu vlasů právě obyvatelů toho Irska. No ani ty trojlístky hledají u starého dubu jako Dublin, to hlavní město. Takže tady máme tu zelenou jako ty trojlístky. A ta oranžová je barva vlasů a fousu obyvatel Irska. Tak, další zase ze severských zemí. Pecko. Ještě to trochu dál, je to Island. Island. A o Islandu se zase traduje, nebo je to všeobecně známo, že to je země, kde jsou aktivní sopky. Proto ta červená může symbolizovat zase tu lávu, kterou ty sopky chrlí. Zároveň je to země ledu, takže to bílé je ten led, který tam je. No a protože je to ostrovní stát, tak kolem je moře. Tak zase to tady máme na obrázku, kdy ten červený pruh, co je uprostřed, je ta láva. V okolí jsou ty ledovce, tady máme kostky ledu, jsou ty ten bílý pruh, okolí modrá barva, je to moře. No, abychom si zapamatovali hlavní město, tak v tom moři... Reykjavík. Ano, a abychom si to zapamatovali všichni, super, tak v tom moři plavou rejnoci. Rejnoci, jako Reykjavík. Sice na Reykjavíku je tam asi zima, ale pro tu naši fantazii nám to poslouží, že nám to připomene Reykjavík jako Reykjavík. Takže to začíná stejně. Další, poznali byste? Itálie. Ano, správně, Itálie, hlavní město Řím. A zase, abychom si to připodobnili, tak si zase něco dobrého uvaříme. A tentokrát tu máme bazálku, jako ten zelený pruh, sýr mozzarella, bílý prostředek a červená rajčátka. Že víte, že ta mozzarella se tak podává, ještě politá olivovým olejem, ale ty další komponenty, jako ta bazálka je zelený pruh, mozzarella, ten sýr je bílý pruh a ty rajčátka, ten červený. Takže bazálka, mozzarella, rajčata. Nunko, spíš. Tak. Další stát, který tu máme, je Kosovo. Zase nám mohou pomoct ty hvězdičky, když se tam dosadíme ty písmenka jako K, O, S, O, V, O, tak nám dá to ten název Kosovo. A potom tady, jak je tvar té země, tak zase si můžeme představit, že nám právě do toho čupla, do toho pozadí kosa, jako Kosovo, a začala z toho příštit nějaká tekutina. Tím pádem to hlavní město je Priština. Že ta kosa do toho tak bodla, začalo to tady příštit
Takže Priština je hlavní město. I ty hvězdičky nám napovídají, ta písmena, že co tam vlastně vlezou, že to Kosovo se dá odvodit i z těch hvězdiček. Ale zase pozor, ať se nám to neplete s tou Bosnou a Hercegovinou. Tak Kosovo, Priština. A další tady máme ostrovní stát Kypr. Hlavní město je Nikózia. A zase, abychom si to dokázali zapamatovat, tak když se řekne Kypr, tak naskočí mi první kypřící prášek. Tak zase si můžu představit, že to je tady nasypaný ten kypřící prášek. A my jako děti jsme dělávali takovou věc, že jsme vždycky měli ten vnitřek z kinder vajíčka, dali jsme tam ten kypřící prášek, trošku vody, zatřásli jsme s tím, hodili jsme to a to jako tak trochu vybuchlo. No a kdybychom to udělali i v tomto případě a vybuchlo to, ale naštěstí se nikomu nic nestalo, tak to hlavní město je ta Nikózie. Nikomu se nic nestalo, Nikózie, hlavní město. Takže Kypr, kypřící prášek, Nikózie, hlavní město. A pak tu ještě máme Lichtensteinsko, hlavní město je Vaduz. A zase, abychom to dali si do souvislosti, tak když se řekne Lichtensteinsko, tak nám naskočili lichváři. Že ty lichváři v tom Lichtensteinsku měli tam velmi silnou tu svoji společnost a dokonce tam zastavili i tu korunu, která je na té vlajce Lichtensteinska. A tím pádem potom ta koruna na té vlajce je jedinou vadou, takže hlavní město Vaduz. Takže ta koruna, zebrali ty lichváři, Lichtensteinsko, a když se potom dostala na tu vlajku, tak je tam jediná vada na té vlajce, takže Vaduz je hlavní město. Tak, teď tu máme opakování. Vzpomněli byste si na tuhle zemi a na hlavní město? Jirsko. Jirsko, hlavní město. Dublin. A Jeteliček. Mm-hmm. Ano, ten zelený jetel a ty rezaví obyvatelé. Co tady tahle země? Já se omlouvám, já prosím paní Martu. Paní Martu, aby si nezapínala mikrofon, protože jí to vás zní. Je Kosovo? Ano, to je to Kosovo. K-O-S-O-V-O. A když to Kosov do toho píchnu, tak tady začne prištět jako Priština. Paráda. Co tahle země? Toto Lichtensteinsko? Ne, to je... Jak je tam kuna? Kuna platidlo? Chorvatsko. Ano, ano, tady to je to Chorvatsko, že jsou ty zpěváci na tom chóru a ten chór je Zahřebíkem. Záhřeb, hlavní město. Mhm. Tak, co tahle země? Finsko. Finsko, hlavní město. Helsinky. A tady máme ty závody, ty helikoptér, že do finále musí přistát na té vlajce. Helikoptéra. Helsinky, finále, Finsko. Tady tahle země? Island. Island, Reykjavík. Island, Reykjavík. To červené jsme si říkali, že je co? Červená je... Láva. Láva, bílý je ten. Led. Led a modré. Moře. Moře a v něm plave, co tam plave? Rejnoci. Rejnoci a tím pádem nám to napoví, že hlavní město je Reykjavík. Reykjavík. Super, paráda. Co tady tenhle stát? Kypr. Kypr. A Nikózie. A co jsme si říkali, že to je tady nasypané? Kypřící prášek. Kypřící prášek. A když to dám do toho vajíčka, vybuchne to, tak naštěstí se nikomu nic nestane, tak Nikózie je to hlavní město. Paráda. Co tohle? Francie. Francie. Paříž. Francie. Paříž, to je ten podvečer pod Eiffelovkou. Francouzský plísňový sír a červené víno. Já vždycky, když se to dá naštimovat přes ten žvanec, tak to je pro mě takové nejvděčnější si to zapamatovat. Na Paříž? Tak, ano, Paříž hlavní město. Tady máme který stát? Itálie. A co si tady uvaříme? Bazalka, mozzarella, rajčata. Super, paráda. Aroma. Tady.
Lichtensteinsko. Ano, a že tu korunu si vzali do zástavy ti. Lichtenštejnáři. A tím pádem je to na té vlajce jediná vada. Vada, jako vadu. Paráda. Tak, tady tu máme ještě to rozopakování, ale to si zkusíme za chviličku. Teďka nás čeká další cvičení, ještě vás chválím, šlo vám to parádně, snad to nám zůstane i v paměti, paráda, díky za angažovaný přístup a zkusíme další cvičení. Zase to bude takové trošku tvořivé, zase vás poprosím, stlumte si mikrofony, zase budeme pracovat samostatně a bude to tentokrát tak, že uvidíte vždycky jednu větu, tady máme i příklad a v té větě bude jedno slovo nahrazeno křestním jménem známé osobnosti. A to tak, že když vy tamto křestní jméno nahradíte tím správným příjmením, tak ta věta potom získá význam. Když se na to mrkneme, tady máme příklad, že to bude vypadat podobně jako tahle věta. Ráda si do kávy dávám bedřicha. A když se zadíváte na ten kontext, tak vám naskočí, že ráda si do kávy dávám smetanu. Že ten hledaný bedřich byl smetana. Jo, že vždycky to křestní jméno patří nějaké známé osobnosti, jejíž příjmení, když právě použijeme, tak dává smysl té věty. Jo, je to jasné, jak budeme pracovat? Ano. Paráda. Tak, zkusíme první větu. Zase budeme pracovat trošku papír. Tak, první tady máme mráz, Luďka nespálí. Hledáme zase nějakého Luďka, kterého bychom tam mohli dohodit. Chcete to říct hned? Zatím si to pište, pak si to povíme. Super, tak zkusíme další. Pavel nám zadávila 4 kuřata. V této čajové směsi je přimíchán také Karel Pravý. Nesnáším nálety Emilů na náměstí. Je po nich vždycky spoušť. Na oslavu už od rána Milan Šampus. Neseď na té studené mezi, chytneš Miloslava. Milena etiketa byla velmi striktní. Nemohl jsem střílet, neměl jsem už žádné karly.
Na poli smrdí Tomáš, také se nám říká žluté Česko. Lidem s poruchou zraku pomáhá při orientaci Lucie Daniel. Tady hledáme příjmení dvou osobností. Sněhulákovi do rána zmizela Ladislav, která mu tvořila Pepa. Tak zase dvě nějaké osobnosti. Po zeleném Václavu následuje velký Arnošt a Lucie Luděk. Mrkneme se na to spolu. Tak, tady v té první větě mráz, Luďka nespálí. Kterého jste tam dali? Kopřiva. Ano, Luděk Kopřiva, herec, co hrál Velebnost, Ve slunce seno. Mráz Kopřivu nespálí. Kdo nám zadávil ty čtyři kuřata? Liška, Pavel Liška, herec. Jo. V této čajové směsi je přimíchán také Karel Hermánek. Karel Hermánek, herec, správně. Já se omlouvám, že ruším, ale poprosím ještě jednou paní Martu, bohužel kdykoliv si pustí zvuk, tak nám to vazbí, tak aby se nedávala na hlas. Děkuju moc. Další věta. Nesnáším nálety Emilu na náměstí. Je plný no, Emil Holub, ten cestovatel, správně. Na oslavu už od rána. Chladil. Chladil šampus. Milan chladil, správně. Šampáňu. Nesej na té studené mezi, chytneš Miloslava. Velká. Velká. Velká, ano. Velká. Jaká ta etiketa byla velmi striktní? Dvorská. Dvorská, Milena Dvorská, herečka. Dvorská etiketa byla velmi striktní. Správně. Nemohl jsem střílet, neměl jsem už žádné... Šípy. Šípy, Karel Šíp, správně, paráda. Na poli smrdí Tomáš. Kdo to, co tam smrdí? Řepka. Řepka, ten fotbalista, ano. Na poli smrdí Řepka. Také se nám říká žluté Česko. Lidem s poruchou zraku pomáhá při orientaci Bílá Hůlka. Paráda, Lucie Bílá, Daniel Hůlka. Sněhulákovi do rána zmizela
Mrkvička. Ladislav Mrkvička, která mu tvořila nos. Nos, Pepa nos, hudebník. Mhm. Po zeleném. Trávníček. Čtvrtku. Václav Čtvrtek, ilustrátor. Následuje velký. Pátek. Arnošt Pátek, hudebník. A? Bílá Sobota. Bílá Sobota. Lucie Bílá, Luděk Sobota. Jak se nám tedy ty osobnosti napasovaly i na velikonoční svátky. Tak, paráda, super, šlo vám to parádně. A teďka zase nás čeká další cvičení, zase budete pracovat každý sám, zase si prosím stlumte mikrofony a tentokrát tady budeme mít vždycky dva obrázky, kdy jeden bude v normální pozici a druhý bude otočený vzhůru nohama. A vaším úkolem bude poznat, jestli ty obrázky jsou shodné, když se to vlastně obrátí do té stejné pozice, anebo jestli jsou zrcadlově otočené. Tady mám příklad na tom kuchaři, že vždycky budeme mít jenom dva obrázky a buď právě budou ve stejné té pozici, jenomže vzhůru nohama, že když ten obrázek otočíme jako zpátky do té výchozí pozice, jestli se bude překrývat a bude shodný, anebo když ho vrátíme zpátky, tak se překrývat nebude. Jo, je to jasné, co budeme teďka dělat. Je to za takové představivosti prostorové orientaci. Tak, pardon. Tak, co tady ta země koule? Zase zkuste si jenom poznačit, jestli si myslíte, že je správně, když jakože si je stejná, anebo jestli je zrcadlově otočená. Další, tady máme toto jízdní kolo. Zase zkuste, jestli je správně nebo zrcadlově obrácené. Další, tady ta želva. Dál tady máme hrozen. Nůžky. Jezevec. Nějaká kapradina. Auto. Sekačka. A poslední tu máme parník. Tak, mrkneme na to. Tak, teďka ty obrázky tam budou už přetočené jakoby zpátky z té pozice vzhůru nohama. Tak tady první byla ta zeměkoule, tak ta byla zrcadlově obrácená. Bylo to poznat i na těch kontinentech, že to bylo přetočené, tak ta byla zrcadlově. Kolo bylo stejně,
Želva byla obráceně. Hrozen byl stejně. Nůžky byly obráceně. Jezevec byl taky obráceně. Kapradí bylo stejně. Auto bylo taky stejně. A sekačka byla tak obráceně. A ještě nám tam zbývá ten parník a ten byl stejný. Podařilo se někomu všechny poznat? Mně se to podařilo. Někdy je to náročné, tak jako v duchu přetočit, dát si to do té pozice, jak když se to obrátí zpátky. Někomu to dělá problémy, si tak, jakože ta prostorová orientace a to přetáčení. Ale zase je to trénink, že to zase se dá procvičovat. Tak. Teďka jsme tady, máme ještě trošku v rámci cestování. Zase budeme mít jeden obrázek a na tom obrázku je ukryto 5 světových památek. Tak zase je to takové trošku cvičení na pozornost. Zkuste si to prohlédnout, ten obrázek, a zase si zkuste poznačit, jakých 5 světových památek na tom obrázku můžeme vidět. Tak obrázek je tady, dáme si zase na to chvilku, prohlížejte ty detaily a co tam uvidíte za ty památky. Můžu? Klidně můžete. Našla jste všech 5? 5, no. Velká čínská zeď. Ano. Socha svobody. Ano. Eiffelovka. Mhm. Sydney. Ano, v té spodní části tam bylo tak hůře 5. Koloseum. Koloseum v Římě. Super, paráda. Tak teď už se možná i ta situace trošku lepší, že se možná na některá ta místa budeme moci brzy i podívat. Tak. Teď tu máme zase opakování k těm vlajkám. Měli jsme teďka tady rušivé ty prvky, ty věty, pak tu orientaci, jestli je to zrcadlově, nebo jestli je to jenom obrácené vzhůru nohama a ten obrázek, tak zase zkusíme si to povzpomínat, co nám utkvělo v paměti, zkuste se nedívat na ty poznámky, jestli jste si některé dělali a zkuste jenom zapátrat v paměti, jestli to dáme společnýma silama dohromady. Vzpomněli byste si na tu první vlajku? Lichtensteinskou. A hlavní město? Paris. A vzpomněli byste si, co jsme si k tomu říkali? Že tam byli lichváři a jediný dobrý, co zůstalo. Ano, ty lichváři a ta koruna je vada na té vlajce. Vedle těch 6 hvězdiček. Kosovo. A hlavní město? Priština. Priština. Zase tady máme to K-O-S-O-V-O. A když mám kosu, píchnu do toho, tak to tady priští jako ta Priština. Tak dál vedle tady máme zase Itálie. A co si tam, co budeme potřebovat na tu svačinku? Bazalka, rajčata. Paráda. A s ním si to v Římě. Super. Tak, ta země pod tím, vlevo, vprostřed. Island. Reykjavík. A to červené jsme si říkali, že je co? Láva. Led a moře. A moře a v moři plave co? Rejnoci jako Reykjavík. Super. Rejnok. Prostřed. No to je ten Island. Irsko.
Dublin, a to jsou trojlistek a zrzavní obyvatelé. Vlasy a fousy. Mhm, super. Tak tady máme Finsko. A město? Helsinki. A říkali jsme si k tomu co? Helikoptéra. Ty helikoptéra a musí přistát ve finále na tom kříži. Kříži. Ten spodní řádek. Una. Chorvatsko. Una, Chorvatsko. Říkali jsme si, že to, ano, Záhřeb, super. A tady to je zvětšené, že je co? Ten hřebík. A zpěváci jsou na? Choru. Na choru. Takže Chorvatsko, Záhřeb. Tady v prostřed. Francie. Paříž. A říkali jsme si k tomu? Večer, sýr, červené víno. Super, večer u Eiffelovky, sýr a červené víno. Paráda. A poslední? Kypr. A město Nikozia. A řekli jsme si, že je nasypaný ten prášek. Super. Tak to by byla další devítka. A zkusíme si ještě zopakovat tu první devítku. Tam jsme měli teda 10, protože tam ještě byla ta Česká republika, ale tu tam teďka nemáme, tak já zkusím najít ještě na ty vlajky posledně. Co to první? Bělorusko. Bělorusko, hlavní město Minsk. Že tam bělí ty mince, nebo že tady ta bílá krajka, nebo ta výšivka na té vlajce vprostřed. Bulharsko. Bulharsko, Sofia. A tady to bílé jsme si říkali, že je. Nevěsta Sofia, která bulila Bulharsko, protože strojila věneček. Tak se brodila v té krvi. Paráda. Pak tady máme no a Hercegovina. Bosna a Hercegovina. A sedm kulí u Sarajeva. Když se to stalo, tak jsem byl Bos a řekl jsem si Hergot. Bosna a Hercegovina. Tak, pak tady ten druhý řádek vlevo. Belgie. Brusel, super. A uděláme si tady pralinky z té čokolády černé kvalitní s vlečným koněkem a dáme si tam tu brusinku jako ten Brusel, super. V prostřed máme to drama. Andora la Vella o té dívce blondýnce. Ano, jak si barvila vlasy na červeno a na modro, nosila ty šperky značky Pandora jako Andora. Tady ta orlice zlatá na červeném podkladu je Černá hora. Černá hora. Červená barva je tady co v tom? Jako láva. Ta láva. A aby se tomu orlovi nestalo, tak se musí skovat pod tu horu Podgorica. Tady je černá orlice, taková, Albánie. Jako by někdo ubližoval, takže ano, Albánie. Albánie, Tirana. Tirana, album týraných orlů. Tak tady vprostřed toho spodního řádku. Dánsko. Hlavní město Kodaň. Takže červená je barva čeho? Činej. Jak? To je v tom obličeje. Když pijí ten alkohol, tak piju jak dáni a jsou potom brunátní v obličeji. A skončí na hřbitově. Tak, ten kříž. Ano, ano. A platí vysokou ekologickou dáni. Ekodáni. A poslední jsme tady měli Estonsko. Talín. Takže to bílé jsme říkali, že talíř. Ty sušenky. Esíčka a moře. Super, paráda. Tak. Takže to by bylo z mé strany pro dnešek vše. Moc krát vám děkuji zase za angažovaný přístup, že to bylo dobrá spolupráce. Takže zase budeme příští týden pokračovat v těch vlajkách dál. Ještě si vás zase dovolím pozvat na to dnešní pokračování. Od té 6. hodiny bude ještě ta přednáška o modrém světle, tak ještě se neodpojujte a něco nového se ještě dozvíte. Moc krát děkuji za pozornost, za spolupráci a budu se těšit zase za týden na další setkání.
My děkujeme také. Já si myslím, že si Zdeněk zaslouží, aby jsme mu všichni poděkovali. Děkujeme. Výborně. Tleskáte. Krásně, děkujeme moc. Taky moc díky. Ještě nemusím, jestli můžu ještě drobnou pozvánku. Jenom, jestli jste někdo třeba aktivní na Facebooku a chtěli byste třeba se té paměti tam ještě sem tam taky pověnovat, tak mám ještě tam stránku Paměťář, tak když si to na Facebooku najdete, tak se tam můžete taky zúčastnit nějakých úkolů a procvičování paměti, tak nevím, jestli mohu takhle se to ještě... Můžete, určitě, děkujeme. Určitě, jinak všichni pilně trénují. Super. Tak se takhle...